ale napadlo mě tradičně téma tu truhlu schovat někam. A ať si to paní učitelka najde sama ten dárek. Co by na to? Vy nějakým způsobem budete navádět, to znamená prostě třeba, já nevím, přihořívá, samá voda, nebo tak něco, jo? Hadanky. Hádanky, přesně, můžete dávat klidně nějaké jakoby hádanky, nebo cokoliv, jo? Ale, a vymyslete ale nějakou dobrou schovku, ale aby nemusela jít tady zase po výškách a tak dál. Nějakou dobrou, ale rozumnou. Počkej, dobře, tak tady pirátka to schová a vy je, vy paní učitelku budete navádět, ano? Teď se sedněte, paní učitelka bude chtít říct něco vám. A pak my dostaneme paní učitelku.